by bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell, that's the Jingle Bell Rock. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Dámy a pánové, je mi velice líto, že nemohu být v tento slavnostní okamžik, v tento slavnostní večer, kdy slavíme 10leté výročí našeho nadačního fondu Srdce na dlani s vámi. Jako patronka nadačního fondu bych vám velice ráda popřála, abyste měli překrásný večer, abyste si ho užili naplno, aby se hlavně dětem povedlo jejich vystoupení, aby měli obrovský potlesk od vás, abyste si odnesli spoustu dojmů a hlavně, abyste byli pyšní s námi na to, co se nám za těch 10 let povedlo. Přeji vám překrásné Vánoce a dětem hodně dárečků. Dobrý večer. Vážení hosté, dámy a pánové, podporovatelé, sponzoři, podpůrci, kamarádi, přátelé, milé děti. Dneska jsme tady na vás dva, protože dneska je slavnostní den. Totiž v letošním roce
Nadační fond Srdce na dlani slaví 10 let. A při té příležitosti jsme se dohodli, že ten úplný začátek zvládneme ve dvou právě proto, že muž, který stojí po mé levé ruce, je tatíček zakladatel. Já bych ještě na začátek, než začnu trošku mluvit o tomhle, bych ještě chtěl přivítat Pavla Anděla, který bude průvodcem dnešním večerem a toho já řadím do té kategorie kamarádů. Chtěl bych mu poděkovat, že už ty roky s náma funguje, takže ještě Pavel Anděl. Mě zaujala a v hlavě utkvěla především 3 čísla. Letní prázdninové brigády se zúčastnilo 16 dětí, tenisové víkendové školy se zúčastnilo 26 dětí, 2 děti si udělali řidičský průkaz a 1 dokonce svářičský průkaz. Tak, ještě pan Kysel. Děkuji, já nebudu košatit, ani nebudu říkat suchá čísla. Já, jak říkala Jitka Kocurová na začátku, aby jsme byli pyšní na to, čeho jsme dosáhli, tak já můžu říct, že v Dilu jsme skutečně pyšní za těch 10 let, co provázíme nadaci, že stále v nadaci provázíme, že to, co začal Vítek s Aničkou před lety, stále trvá a pokračuje, že jsme se dokázali posunout do toho vidění dětských domovů jako něčeho, co potřebuje naší bezprostřední pomoc a nějaké hmotné posílení, do toho, že jsme startovali motivační programy, které děti vedou k tomu, aby se rozvíjely, a v posledních letech, že jsme se poměrně dost zaměřili na usnadnění toho, aby se dětem hladčil nebo usnadnil nástup do života, když potom opustí ten bezpečný přístav toho dětského domova, jsou vystaveni tomu okolnímu světu, na který nejsou úplně zvyklí a úplně připravení. Dobrý večer i ode mne. Já bych chtěl jménem Sdružení CZ, správce domény CZ. Pokud nás neznáte, tak my jsme ti, kteří nedávno zaregistrovali miliardu doménu, poděkovat za možnost být partnerem tohoto krásného koncertu. Ještě jednou děkuji. Já, když jsem před 6 lety dostala nabídku, abych pracovala pro Srdce na dlani, tak jsem si úplně přesně nedovedla představit, co ta práce obnáší. A lidi se mě ptali na to, jestli ta práce není smutná. A já během toho fungování v nadačním fondu, kdy jsem zjistila, že kromě manažerské činnosti to není jenom o té manažerské činnosti, ale že to je především o těch dětech. My těm dětem máme velmi individuální přístup, takový blízký vztah. My je známe jmény, my víme jejich historii, my známe důvody, proč do dětských domovů přišli. Jsme pro ně takový kamarádi. A tahle práce nebo ten model fungování to dává do úplně jiný roviny. Měl jsem to štěstí, dámy a pánové, že to miminko se narodilo v mé kanceláři. Opravdu je to 10 let, kdy Vítek s Aničkou seděli u mě a spřádali jsme plány, jak by to všechno mohlo fungovat, a povedlo se. Je to naprosto úžasný po 10 letech. Když se ohlédnu zpátky, můžu říct, že v podstatě tak fantastická věc asi nemá obdoby v dějinách speciální pedagogiky a že v tomto oboru dělám celý život. Chtěl bych popřát a poděkovat Teresce, Vítkovi a vůbec všem lidem, kteří se kolem nás točí, za ty tisíce a stovky společných hodin, za ty stovky nových přátel a kamarádů z řad umělců, já nevím, politiků, sportovců, zažili jsme toho opravdu hodně. Dobrý večer, 10. výročí. Já jsem strašně ráda, že tady mohu stát a mohu teda nadaci a speciálně Teresce Vítkovi moc poděkovat. Pro mě má 10 velkou symboliku, protože já jsem se 10. narodila a 5 let pracuji s nadací. A pro mě má i toto číslo zvláštní význam, protože jsem se narodila v 5. měsíci. Takže tahle ta numerologie mě teď večer přijde velmi zvláštní a asi i něčím taková zavazující, a i bych řekla, že jsem taky strašně moc ráda, že v nadaci můžu být, že naše děti mají takovou oporu v těchto lidech, kteří to dělají opravdu ze srdce na dlaně. A já mám jediné přání. Buďte tady hodně dlouho s námi, protože my vás máme hodně rádi. Tady mám takový malý dárek.
dámy a pánové. Chtěla bych poděkovat teda všem, kteří jste dneska přišli a podpořili nadační fond. Největší přínos za těch 10 let, můžu to zhodnotit, protože celý 10 let teda spolupracuji. Zúčastňuji se všech akcí, já teda opravdu s dětma jezdím skoro všude, pokud můžu. A třeba to dnešní vystoupení. Mírka navštěvuje základní uměleckou školu, zpěv, bylo to vidět. A Mírek, co k nám přišel, si přál hrát na kytaru. Tak na ní hraje, taky chodí do základní umělecké školy, takže třeba i tohle je tak výsledek. No ale co bych tak ještě mohla hodně poděkovat za to, že děcka můžou jezdit do Prahy na prázdninové praxe, ty jsou úplně nejlepší. Tak, druhé vystoupení z Černé Vody se jmenuje Večerníčci. Než nám vystoupíčky jsme před spaním, uvidíme večerníčka, jak se vyklání. Mám hodně moc, i večerní provod zamává. Černičkou skouřený normální, hází jízdný pohár, hladičkou, ručičkou. A teď se budu ptát. Vy pochopíte, možná už chápete, že jsou to 3 osoby, dospělí lidé, kteří ovšem mají za sebou ty zabouchnuté dveře. Ono to tak úplně není v jejich případě. Potom už taky Tereza mluvila, že kromě toho osobního vztahu a těch starostí, které sdílí nadační fond Srdce nad Dlaní s těmi dětmi, tak je to tak, že i ten kontakt vlastně se úplně nepřeruší. Nicméně, co teď děláš? Já teď prodávám, pracuji v pekárně. Jak dlouho jsi z dětského domova? 4 měsíce. A co jsi dělala předtím, než jsi musela odejít? Dostudovat školu. Takže jsi studovala školu a teď se ti to hodí. A bydlíš kde? Tady v Praze. To je drahý bydlení, ne? Ne, protože jsem v domě na půl cesty. Co pak dělá Milan? Já pracuji na lodi jako barmantišník. Super, vy? Super, no. Jo. Jak dlouho ty jsi z domova? 2,5 roku. A ty jsi vlastně, jsi to tak jako zahřál to místo na té prázdninové praxi? Jo, díky té nadaci na Srdce nad Dlaní, tak byl jsem tam na brigádě a potom jsem se spojil s lodí a vyšlo to. Michal Leček je největší muž. Co pak děláte vy? Já. Když jsem mu začal vykatenet, jo, to jsem si tak jako mi uklouzlo. Dělám provozního zámečníka v Ústí nad Labem v jedné firmě, kde jsem byl na praxi. Možná si vzpomínáte, jak jsme se tady spolu bavili, tak se mi splnilo to, co jsem chtěl. Čili studium, potom kontakt, pracovní příležitost už na tebe čekala. Hnedka, co jsem vyšel ze školy, jak vlastně jsem si udělal ještě 2 měsíce prázdnin a nastoupil jsem v září. Vypadá skoro jako všechno splněný přání. Máš nějaký ještě nesplněný? Co bys chtěl tak třeba, jak jsem říkal, do roka a do dne ještě? No, tak jako měl bych, ale to nebudu říkat. Jak dlouho vlastně spolupracujete s nadačním fondem? Náš dětský domov spolupracuje s nadačním fondem 5 let a jsme za tuto spolupráci strašně moc vděční, protože má smysl. Děti nejen dostávají, ale musí taky vynaložit určité úsilí. To je například při motivačním programu a to například třeba v jiných charitativních organizacích není až tak běžné. Takže za to moc děkujeme. Děkujeme celé nadaci, především Teresce a samozřejmě i ostatním. Přeji krásný večer. Děkujeme pěkně. Díky, Lidička. Ještě bych chtěla předat dáreček. Jako mě? Já to jako předám. Dobře. Tak jo. A dětičku. Zumba 2012.
asi vystoupením, jako abychom sklidnili atmosféru. My jsme si pro dnešní večer připravili takovou nádhernou baladu od skupiny Jablkoň, která se jmenuje Když padá sníh. Dobrý večer. Já jsem skoro už nečekal, že po těch vystoupeních ještě na nás dojde. A jsem strašně rád. Já jsem čerstvý tatínek od dvojčat a mám srdce na dlani, slzy na krajíčku a děkujeme moc. Dobrý večer. Tak já doufám, že to tady pořádně rozjedeme, ať se trošičku malinko dostaneme do toho správného baru. 1, 2, 3, 4. Štvaný, to nevadí. A můžu být na průšvihu a teď nešťastný, to nevadí. Když jsem teď šťastný, že ty tu seš, je vážně, krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. Žiju si svůj diskusíny, všechno se nám otevírá, všechno je to správně načený. Zatančí a zpívá a pusu já. Ruská máša na třevíč a vznáš a svojí je srdce ráda nečeká. No a já už mám tady skvělý tanečníky, tak se modlá. Holky, dostojte to pořádně tady, protože ta naší písnička je o Cčkách. Já nevím, co sbíráte dneska, ale ty jste sbírali právě Cčka. Wow! Dostal jsem právě
asi v místě, co nám slíbil. Ten, kdo jsem dneska přišel, ten se nenapálil. Dneska to i takové jsou. Že rána za ranou co správně tebe najde a málo Komu se jde, si padáš únavou. Super! Zas připadáš si sám. Máš v hlavě obovám. Oh yeah. Proč hůtat tebou lámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi odepsán. Ale všichni pátřátel stačí, co umějí zatočí a nepřestanou hrát. Když nemáš chuť se spát Jedno si se a vstaň, a máš nepřestan, vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaž, ty na to máš.